16 milionů. Oh. Oh, lidi. Ještě bych toto udělal na Dark Matter u těch 404. Oh, pane bože, to bude taková... To bude mít kolik? 30 milionů. Ten udělám toto fitko do Dark Matteru. Co bude? Ale samozřejmě, co asi jiného, než openingování, na začátku mám tam hudbu. Vlastně dělám na tom prostě tapastřinu a uvidíme se, až to zase všecko pootevřu. A to bude trvat další 3 hodiny. Nějaké modní zasvarím druhou. Ať by se vydělávají a jdem dělat. To je 3, 2, 1, jdem. Uvidíme se za první hodina. Trvá asi 5 minut. Teda prvá asi vteřina. Nám jedno je to tato.
budu takovou moharenka, to neříkám, jako, že budu úplně nejhorší, ale asi jsem úplně jako to o tom, vůbec já nepozkouším, to já to nebudu pokoušet, pojď já jsem měl jenom 16 trilionů, tak mám 32. Tak to. Ne. Vážně. Ne. To si děláš srandu. Ještě když si to překraftí, tak mu ten damage klesne, nebo to má dohromady větší. Že? Ale... zase... budu mít dobré pety. Nebo u toho mačkat Ečko, tak se zblázním, ale... to je uspokojivý po té dlouhé době. Ty vypadni. Ty se ekvipní. A tím pádem asi nebudu hrát pet simulátora, ale asi bravko a nafarmím na tom fangový 30 rank. Kolik mám teď damage, viděli, budu mít své minimální, jak to, ale měl jsem ten damage, nemám to důkazem, nebylo to přemalováno. 22 trilionů, to je v pohodě. Byl jsem tady před tímto týpkem, měl jsem 33. Ale, když chcete vidět víc, napište mi dole do komentářů. Možná, jestli má to Dark Medrama, A, možná jestli má to překraftím. Zase něco na farmu openinguju a zase. Toto všecko. Jde vám do Rainbow, tady budu mít celý Rainbow inventář. Ale pokud chcete vidět víc, tak určitě lajkujte, odebírejte a u dalšího videa. Čus!